Dobrý den, mé jméno je Filip Rakovan, jsem ze společnosti The Cloud Provider a dnes si ukážeme náš systém Dashpoint, který slouží k vizualizaci dat z chytrých IoT zařízení. My jako The Cloud Provider jsme schopni čidla zařízení nainstalovat, následně je integrovat do našeho systému a samozřejmě je následná vizualizace a servis těch zařízení. Na úvodní stránce dashboardu můžete vidět základní informace, které si u nás například manažer vybere, že chce vizualizovat. Vše vlastně zákazníkovi děláme na míru a tudíž i finální vzhled je pouze na zákazníkovi či po nějaké konzultaci, abychom nějak rozumně zobrazili ty zákazníkova data, protože většina zákazníků má problém s tím, že i data mají, ale mají velký problém s tím je vizualizovat do nějaké srozumitelné formy, především pro ně. Tak zde z toho floor plánu se můžeme vlastně překliknout na záložku v menu chlazení, kde můžeme vidět tady simulovaná data z chladicích boxů. Jak vidíte například, že chladicí boxy samozřejmě spínají a vypínají a vy tak máte přehled o té vaší teplotě, jaká je aktuální v tom boxu, zda je box otevřen nebo zavřen. Také můžete vidět tady kritické limity a kritické teploty. To jsou takové limity, které když ta teplota přesáhne po určitou dobu nebo napřímo, tak my vám, manažerům, zákazníkům jsme schopni zaslat e-mailem či přes telefonní SMS-ku, nebo samozřejmě jsme schopni i zavolat vám a vy jste pak schopni na to nějak reagovat, tudíž vaše sklady mohou být potom v bezpečí. Jak vidíte, i měříme i vlhkosti, různé environmentální veličiny, jako je CO2 a tak dále. Jsme schopni nainstalovat i chytrý elektroměr, samozřejmě jsme schopni z hloupého elektroměru udělat i ten chytrý, který nám bude zasílat data, vy tak budete mít přehled o například stavu elektroměru, aktuální spotřebě, napětí sítě nebo příkonu, a tudíž vy jste schopni reagovat přímo v ten daný den a nejenom až vám přijde vyúčtování například za tu elektřinu. Máme napojen i vodoměr, tudíž veškerá data z toho vodoměru jsme vám schopni zobrazit. Je tam samozřejmě stav toho vodoměru a nějaká hodinová spotřeba či průtok a další. Tady můžete vidět například dobrý příklad, když vysvětluji zákazníkovi, k čemu je dobré vlastně mít aktuální hodinovou spotřebu. Tak my se můžeme podívat, že tady v 2:30 ráno je například spotřeba 2 litry, většinou v průměru to nepřesáhne těch 15 litrů a my si tak můžeme stanovit nějakou limitu, že když to přesáhne, tak toho zákazníka upozorníme. Tudíž když by mu třeba prasklo potrubí nebo by byl průtok, nechal by se otevřít kohoutek, tak to samozřejmě zákazník pozná a my ho jsme schopni kontaktovat. Dále tu máme například informace z dodávky, máme takové chytré čidlo, které vám ukazuje teplotu a vlhkost a také polohu, kde se třeba to auto chladící nachází. To čidlo je přenosné, tudíž si ho můžete dát i do batohu a chodit s ním. Vše vidíte vlastně v jednom dashboardu. Náš systém umí i zaznamenávat tyto události, když například přesáhne ta teplota tu požadovanou teplotu, která tam být nemá, tak se zákazníkovi vlastně takto zapíše do tady seznamu a zákazník je pak schopen na to nějak reagovat, vytvářet si vlastně dokumentaci pro potravinářské certifikáty, které jsou samozřejmě důležitou součástí, pokud pracujete v potravinářství, takže IFS Food, HACCP a takové další jste schopni vlastně mít vše v jednom. Můžete si vytvořit i výkazy, kdy
z těchto hodnot si uděláte PDF, nebo si to vlastně můžete vyexportovat do Excelu nebo do CSV. Tyto data jsou vlastně důležitá pro toho auditora, který je samozřejmě po vás může chtít. Tak samozřejmostí je potom nějaká změna, výpis těch dat dle například datumu nebo dle reálného času. Můžete si vybrat vlastní časový interval a následně se vám ty data samozřejmě zobrazí a můžete vidět ty aktuální data, ale i historické. To je z našeho systému asi vše. Doufám, že se vám ukázka líbila a budu se těšit na nějaký kontakt od vás, pokud by vás zajímal internet věcí nebo by vás zajímal náš systém. Určitě se ozvěte. Pokud máte ve firmě nějaký problém nebo jako manažer chcete sledovat svoje data, vlastně svoji spotřebu a další, tak mě určitě neváhejte kontaktovat a budu se těšit. Naschledanou.